Zdravím vás u dalšího dílu magazínu Hopsej.cz. Všichni už jste určitě viděli naše video, jak se naučit na elektrické jednokolce. Máte to nastudovaný, už frčíte. A dneska se zaměříme na to, jak se chovat ve městě a jak se chovat na elektrické jednokolce ve vyšších rychlostech. Takže jdeme na věc. Tak, když začneme úplně od začátku, ještě trošku se překryjeme s tím prvním videem, tak jenom připomínám, že při jízdě na elektrické jednokolce byste měli mít pokrčená kolena, abyste neustále byli připraveni tlumit nějaké nečekané nárazy, nečekané výmoly, aby vás to hlavně při vyšších rychlostech z ty jednokolky nevystřelilo někam mimo silnici. Pravidlo číslo 2. Chovejte se dobře ke své baterce, ať vám nestrácí příliš rychle kapacitu. To znamená, určitě není dobrý vybíjet ji na nějakých 10-20%, je lepší nabíjet spíš častěji a preventivně třeba, než prostě už jako úplně ten omezovač na 10 km hodně dojet ty poslední kilometry. Nedělá to ty jednokolce dobře. Druhý extrém je, pakliže bydlíte někde na kopečku, tak doporučuji ji úplně nenabíjet na maximum, protože jednokolka má rekuperaci a vy když ji nabijete na maximum a pak pojedete pár kiláků dolů z kopce, tak ona už nemá kam ukládat vlastně tu energii a může se vám stát, že se pod váma prostě vypne. Jo? Je to bezpečnostní omezení, vypne se pod váma, pár lidí už to překvapilo, takže myslete na to. Další věc je maximální rychlost. Spousta lidí si koupí jednokolku a pak zjistí, že vlastně by chtěli jet trošku rychlejc a pořád vlastně bojují s tím omezovačem. Myslete na to, že ta jednokolka není konstruovaná primárně na to, abyste pořád jeli maximálkou, kde vám to pořád hlásí alarm, zpomalte, zpomalte, zpomalte a zatahuje vás to dozadu. Prostě je to určeno k tomu, abyste měl nějakou rezervu, abyste v případě nějaký nenadálý události mohli ještě rychle zrychlit, ale není to určené na to, abyste 99% času trávili v té maximálce. Jo? Takže zkuste i z důvodu bezpečnosti jezdit pár kiláčků v hodině míň, než je maximální rychlost. Prostě jestliže máte pořád pocit, že byste chtěli rychlejc, budete si muset koupit výkonnější stroj. Další věc, kterou se už blížíme k nějaký bezpečnosti, je to, že si musíte uvědomit, že jednokolka vám nezabrzdí na 1 metru. Když pojedete 30-40 km v hodině, tak rozhodně nezabrzdíte na 1 metru. Jo? Myslete na to, předvídejte, že vám tam někdo může vlítnout, nebo prostě, že vám tam může vjet auto. A stejně jako na kole taky nezabrzdíte na 1 metru, když je třeba mokro a takhle. Tak u jednokolky s tím počítejte ještě trošku víc, ještě trošku s delší brznou dráhou. Bezesporu nejdůležitějším bezpečnostním prvkem na elektrické jednokolce je helma. Takže kšiltovka je sice cool, ale rozhodně na jízdu na jednokolce ji vyměňte za helmu. Na Hopsej.cz koupíte třeba takovýhle stylový městský helmy, ve kterých se nemusíte stydět jít na nějakou business schůzku, budete vypadat strašně in. Ale pakliže jezdíte vyšší rychlosti nebo v terénu, určitě se hodí integrální helma, kterou taky máme v nabídce. Pozor jenom u těch integrálek, u těch levnějších může být, že hůř uslyšíte. To znamená, když jedete po silnici, měli byste určitě slyšet, že za váma jedou auta, jinak je ta helma nebezpečná. Další vychytávka, která souvisí s helmou, je zpětné zrcátko, které si můžete připnout na helmu a uvidíte za sebe, máte neustálý přehled o tom, jestli za váma jede auto nebo nejede. Já osobně se prostě otáčím a udržuji si přehled, ale pro někoho je tohle lepší varianta. Další praktická věc, když zůstaneme u té hlavy, tak jsou brýle. Málo kdo si to uvědomuje, ale když jedete na jednokolce třeba 30, 40 nebo 50 km hodině, tak dostat nějakou mouchu nebo třeba i kapku deště do oka přímo není nic příjemného. Jo? Už jsem párkrát jel fakt za deště hustýho a prostě jsem nemohl jet 50, protože se nedalo koukat. Takže určitě doporučuji mít jako standardní výbavu brýle. A poslední věc jsou rukavice. Nikdy nevíte, kdy spadnete, takže je dobrý, hlavně když jedete nějakou extrémnější jízdu, mít opravdu nějaký rukavice, abyste se úplně nesedřeli. Já do města zase jsem nějaký línej to vozit, jo? Ale říkal jsem vám to, jestli spadnete. Tak, to máme myslím z bezpečnosti všechno a jdeme do města. Jedete-li po silnici, máte práva cyklisty, ne vozidla, takže jízda uprostřed pruhu není dobrý nápad. Zůstaňte ve svým části. Když jedete po chodníku, jste považováni za chodce. Jakmile vyjedete mezi další lidi, neměli byste výrazně překračovat jejich rychlost. Jakmile jste ale sami na chodníku, jste to vy, kdo určuje rychlost. Pár lidí v Praze už dostalo pokutu za příliš rychlou jízdu mezi chodci na chodníku.
Takže buďte opatrní, jezděte opatrně. Pojďme si říct něco o krizovém brzdění. Strašně často lidi, když se teprve jako čerstvě naučili na ty jednokolce, tak dělají to, že za jízdy, když se jim něco nelíbí, tak ještě se ta jednokolka nezastavila a už dávají nohu dolů. Pak se strašně často stane, už jste to určitě zažili nebo viděli, že ta jednokolka udělá pár kotrmelců, jde ještě prostě pár metrů. Uvědomte si, že když by tam někdo stál a třeba máte jednokolku, která má přes 20 kg, tak prostě dítě to může zabít, dospělákovi to může hodně ublížit. Takže zkuste si v rámci jednoho tréninku opravdu zautomatizovat, že nesestupuju, dokud jsem opravdu nezastavil. Takže do poslední chvíle opravdu jsem zakloněný a teprve když to zastaví, případně už začne malinko couvat, teprve tehdy dávám nohu dolů. Jo, uvědomte si, že vy máte prostě děs v očích, že se řítíte na někoho, kdo tam stojí a vy chcete co nejdřív dát tu nohu dolů, abyste jakoby pocitově honem tu situaci vyřešili. Jenomže pokud ji dáte dolů, dokud jedete, tak ta jednokolka bude pokračovat těch 5 metrů dál. Kdežto, když tam opravdu setrváte v záklonu, budete brzdit do poslední chvíle, tak OK, možná do něj třeba trochu ťuknete, ale skoro celý to ubrzdíte. Když byste seskočili, ta jednokolka prostě půjde celou svojí váhou do toho člověka. Takže jeden trénink, jezdíte naplno a buď to vy sám, nebo někdo na vás křikne stop! A vy zkusíte z té plné rychlosti nebo z libovolné rychlosti opravdu zastavit a teprve pak dát nohu dolů. Opravdu se nesmí stát to, že byste dali nohu dolů dřív, než ta jednokolka se zastavila. Je to jasný? Trénujte a my jdeme na další štaci. Omlouvám se, jsem šulín, jel jsem po chodníku jako prase, pardon. Občas potřebujete sjet nějaký obrubník. Vůbec se toho nelekejte, ta elektronika to vyřeší všechno za vás. Vy prostě jedete, ona to za vás ubalancuje. Důležitý je, když je to vyšší obrubník, nejezděte moc pomalu, abyste si tady neštrejchli třeba u nižších jednokolek s tím plastem. Jo? Nahoru už je to trošku těžší, chce to trošku víc cviku. Určitě je dobrý postupně zkoušet nejnižší překážky a zvyšovat, až třeba po nějaký takhle velký obrubník. Když máte lehčí jednokolku, tak jste schopni vlastně chytnout mezi nohy, zmáčknout a skákat s ní. Jo? Když to zkouším, můžete s ní takhle fakt vyskočit kousíček. Což vám pomůže, když jedete proti tomu obrubníku, nadskočíte, krásně to vyjedete. Když máte těžší jednokolku, tak prostě musíte malinko se nadlehčit vy a ta jednokolka tou svojí setrvačností to vyjede sama. Jo, takže pak to vypadá takhle. Vyjede to za vás, lehký jako facka. Dalším městským skillem je jízda na eskalátorech. Žádný stres, prostě najedete, přidržujete jednou nohou a jedete, nemusíte nic držet. A výstup taky není žádný problém. Správně nahuštěná pneumatika by pod váma měla trošku pružit, jo? Ale nesmíte to přehánět. Když to nafouknete příliš, ucítíte, že to vůbec nepruží, tím pádem máte menší valivý odpor a samozřejmě dojedete dál na jednu baterku. Ale hrozí, že když tam bude nějaký hrbolek po cestě a vy to neodpružíte koleny, takže vás to prostě katapultuje. Zase naopak příliš měkká pneumatika znamená nižší dojezd a vyšší možnost, že si poškodíte ráfek, když najedete do nějaký díry nebo do obrubníku. Nejezděte příliš rychle podél budov, nikdy nevíte, jestli vám někdo v poslední chvíli nevyjde ze dveří nebo zpoza rohu. Jestli jezdíte pravidelně po kočičích hlavách nebo nějakým tankodromu, tak je fajn si trošku upustit pneumatiku, ale pozor, nepřehánějte to, protože když je pneumatika příliš měkká, můžete si snadno prorazit o nějakou nečekanou díru nebo třeba při nájezdu na obrubník. Když si ťuknete rávkem, tak ta oprava vás může být pěkně draho. Když jdete za někým, kdo o vás neví, zkuste o sobě včas dát vědět. Jedu zleva, nelekněte se. Obecně myslete na to, že reprezentujete všechny jednokolkaře. Takže když se budete chovat dobře, ohleduplně, ke všem chodcům a účastníkům provozu je menší šance, že nám policajti naše mazlíčky zakážou. Pojďte sem, pojďte sem. Tak na tady tom hrbolku jsem se nehorázně vyflákal asi před rokem, když jsem se nevěnoval jízdě a SMS-koval jsem si. Takže prosím vás, neudělejte stejnou chybu, podívejte se, skoro není vidět.
ale když na něm jedete a nedostatečně to odpružíte, tak vás krásně katapultuje. Já měl štěstí, že mě to katapultovalo do trávy. A je tady další Urban Skill. Ukážeme si, jak s elektrickou jednokolkou nakupovat v supermarketu. Jedna varianta, jak nakupovat, je, že umíte stát na jedné noze. Takže se prostě pokrámně pohybujete takhle jednou nohou, nemusíte tu jednokolku vůbec, koupím se asi dneska jeden nebo dva hrášky, dva. Nemusíte tu jednokolku prostě vůbec nějak držet v ruce. Druhá varianta, pakliže neumíte tohleto hopsání na jedné noze a poskakování, tak je, že máte kvalitnější jednokolku, která má nějaký vysouvací madlo. A pak je to pořád docela pohodička, jo. Popřu, nakoupím. Dneska mám samý zdravý nákup. Hodně mrkve hlavně, abych dobře viděl na chodce. Jo, a chodíte. A třetí varianta, kterou poslední dobou preferuju já. Většina jednokolek má možnost uzamknout softwarově přes aplikaci, takže jakmile na ní pak někdo šáhne, tak dělá strašně randál. Jo, takže máte možnost nechat to prostě schovaný u sekuriťáka, ten vám to pohlídá u kasy, nakoupíte v klidu a zase odjedete. Tolik k nakupování. Obzvláště korpulentnějším jezdcům nedoporučuji úplně testovat limity ty jednokolky, to znamená, jak moc rychle je schopná zrychlit, protože i když se vám to třeba 100krát povede po 101, může být trošku chladnějc nebo prostě slabší baterka a ta jednokolka se pod váma v tomhle náklonu může klidně vypnout a vy pak letíte dopředu. Jo? To znamená, vždycky je lepší rozjíždět se pomalu a ne žádný... Pojďme si ještě říct něco o specificích jízdy na elektrické jednokolce v různých ročních obdobích. Na jaře může být docela nepříjemný ještě zbytkový štěrk na ulicích, na kterým to může podklouznout při prudkým zabrzdění anebo v zatáčce. Pak máme léto, kde nám často prší, takže, jak jsme si říkali, je dobrý mít na očích nějaké brýle při vyšší rychlosti anebo si chránit zuby, abyste neměli komáry, mouchy mezi zubama. Další věc je, že to může v létě trošku po tom dešti klouzat třeba i na přechodech. Jo? Ta bílá barva není úplně ideální. Pak máme podzim, kde se nám ochladí a může být spadaný listí, na kterým to zase může klouzat, ať už při brzdění nebo při zatáčení. Na podzim je chladněji, to znamená, klesá nám i ta kapacita baterky, ty proudy, které ona je schopná dávat. To znamená, už bychom neměli dělat takový extrémy, jezdit tolik extrémníma rychlostma, kde jsme na limitu ty jednokolky. To je, myslím, všechno k podzimu. Pak přichází zima, kde už teploty chodí, klesají pod nulu. Nenechte prosím třeba někde ve sklepě nebo na chodbě zmrznout tu baterku jednokolky. Strašně si tím snižujete její kapacitu, rychleji vám odejde. Obecně v zimě zase platí to samé, co jsme říkali už o podzimu. To znamená, nedělejte opravdu to, že třeba, když se sejde, že jste těžší hmotnosti, jedete do prudkého kopce, už máte třeba z půlky vybitou baterku, není dobrý nápad tam prostě frčet maximálkou tu jednokolky, protože stačí malinký prostě nějaká nerovnost a už se vám ta jednokolka může vypnout i při rychlosti a kopci, který jste v létě normálně vyjížděli. Takže buďte opatrnější. Jinak častý dotaz, ve sněhu se dá jezdit? Samozřejmě problém je, až když máte ledovku, protože ta vám prostě ta jednokolka úplně nezvládne. Tak ať už je jaro, léto, podzim nebo zima, jezděte na jednokolkách Sopřej.cz. Takže co říct závěrem? Doufám, že se vám dnešní video líbilo, že jste si z něj vzali nějaké nové věci. Pakliže vám tady něco chybělo a máte nějaké otázky, určitě nám napište do komentářů. Třeba na to téma natočíme nějaký další video. Jestli se vám to video opravdu líbilo, dejte like, odebírejte. A největší odměnou pro nás samozřejmě je to, že si u nás tu jednokolku koupíte. I kdyby to byl model, který na e-shopu nevidíte, nebo kdybyste našli někde jednokolku levněji u konkurence, napište nám, pošlete nám odkaz, vždycky konkurenci trumfneme. Díky moc, těším se, že se uvidíme na silnicích, na chodnících. Ať to frčí, ahoj!